Výtah. Eier jeden Morgen, Mann. Das wären ja 5000 Euro. Cože, 1000 vajec každé ráno? No prosím tě, to bylo 5000. No to ty slepice teda musíš dobře zamknout, aby tolik nesnášeli. Jo, oni by potom na to mohli zapomenout. Počkejte, vám udělám snímek, no to není špatný nápad, tak dobře, nehybejte se. Linus, muss immer was tun. Ty musíš mít zvláštního. No, to není moc hezký. Das Taxi wird jeden Augenblick hier sein, meine Herren. Was, hier kommt das mit dem... Panstvo, taxík tady bude každou chvíli. Proč? Nejdřív přece pojedeme výtahem. Tak, dobře, takže to všechno zařiďte. A nashledanou. Na, bin ich froh, wenn diese verdammte Landwirtschaftsausstellung endlich vorbei ist. Já budu šťastný, až tohleto celé představení skončí. Vypadá to, že už půjdou. Teď už je na čase, teď je jedna... Ich finde es schrecklich, diese kleinen Küken so zusammenzupferchen. No, je to hrozný tohleto. Die sind so echt. Ale mně je tohleto na dneska úzký. No tak, pospěšte si, děti. Taxík už čeká. Ich hoffe, dass die Herrschaften zufrieden waren. Doufám, že pan